Prostě dopadlo tak, jak jsem čekal, že chcel jsem i boxovat 3 kola a podařilo se jakoby 2x, 3x knockoutovat a někdo mě psal, že nebo i trenéry mě odjednou řvali, pojď běž do toho, ale nechcel jsem riskovat, já měl jsem problémy před zápasem s kolenem a po prvním kole už jsem jakoby to cítil, takže nechcel jsem uspíchat a chcel jsem to užít. Tam mi bylo vidět, že on mě vstává, tak asi tohle to jakoby, když by neměl tu nohu, tak já ho zakliknul by to nohou, tak on by už nevstal, ale bohužel jsem šel na ten zápas a viděl, že mám nějaký problémy s nohou, ale prostě šel jsem vyhrát. To zranění nebylo zase tak zásadní, samozřejmě jakoby během zápasu, když tam dostal nějaký low kick přímo na to místo, tak tam se to asi zrušilo a potom prostě během pauzy jsme to řešili, ale prostě jako při tom adrenalinu se to dá vydržet, prostě jako pak že to není úplně něco zásadního a spíš jako teďka otázka bude, co s tím přesně je a až se toho padne ten otok, tak zjistíme, tak jako podle lékaře zjistíme, co se tam dělá dál. Vy jste měl problém s rukou, tak ta už vás ještě pořád vás to... Když to podíváte, tam ruka tam jakoby je, ale včera si viděli, že ona taky umí párkrát bouchnout dobře a to vydržela, jakoby cítím to, ale pojď. Byl tam střet s hlavou, jak jste se vlastně cítil během toho? Právě potom, jak jsme bouchli hlavama, jakoby nejvíc mě bolil hlava. Fakt jakoby, že jsem necítil nohy a trošku bylo tma, ale jak můj trenér říká, jako prostě mám tvrdou hlavu, no. Mach to celou noc sledoval, vidíme, teď jsme přijeli, takže půjde k doktorovi a snad z toho nic nebude, no. Vy už jste tady byla na tom vážení, tak já jsem se chtěla zeptat, jak jste ho prožívala. No, já jsem ho moc neprožívala, to spíš Mach ho prožíval asi víc jak já, ale byl to zajímavý zážitek. Já jsem dělala, že tam nejsem, protože to není vůbec jako jednoduchá část tady té cesty a jsem ráda, že jsem toho byla součástí, ale je to masakr. Je to normálně poprvé v mém životě, za moju kariéru, kdo přijel před mým zápasem a byl jakoby během toho přípravy jakoby na vážení i v tom zápase, takže něco nového a jsem rád, že prostě toho člověka mám v svém životě. A jak říká, prožívala to se mnou, tak mě to hodně pomohlo. A neplánujete teďka nějakou společnou dovolenou třeba? Všechno uvidíme, co bude ta noha a u nás takhle, že prostě ležíme, ona má čas, já mám čas a nikam poletíme.